Přijde ten. Za chvíli přijde Quasimodo. Natoč Lukášov byl teďka v tom solárku. On tam není vidět skoro, jak je to tmavý, ale. Jak je to tmavý, natoč Lukášem, byl v solárku a... Uganďan. Tak dobro, asi tak. Možná bychom mohli jít. Do povolený hostu. Točíš jí? Tak jako. Tak pohoním. To bys musel být hodně rychlej, ty vole. Co dělá, až to stopnu. Pauzu a... Hele. To děláš na mě. Ne, no, na Káju, na Queenu. Já jsem sem pak dojít pro ty stravenky. Nečekal na nás to školník. Je to možný, no. Hej. Teďka vyšel nějaký bouchač a jdu po nás. No, teď se začal nezavřený číst. No, Tady byla Angela. tady ode mě by to To je šlo. na piču, jak se to má? Takhle to přibližuje. Ne. Pojď. Počkej, koho? Tebe. To je prácička. Ne, vy mrdáci, dělejte. Jdem nás. Řekneme, že... Pojď ty mrdáku. Já si nám spad stůl, jak jsme ho museli to spravit. Nějaký volat do toho.